Co? Tam co? A co? Tam co? Ale co tamto? Tam co a kuce? A kdo bude... Tohle? Tak, ukážeme vám, jak to dělá barikora, perikora. Jak se to dělá? Pojď mi to udělat. A jako proč? Já to neumím, dej. Já to neumím. Jo, už to umím. No něco. A ne to! Tak, co děláš? Máš to z té nohy. No nevadí, cigánu se to líbí. Já mám zdeformovaný prsty. Hej, cipule. Mám hezký, ne, hezký to pyžamko, mám, ne. A leči. Jo. Jseš cicht. Víš po kom? Víš po kom? Po kom? Radši tě to neřeknu. Já si dobře. Ty proč jako Tamara? Co má Tamara se? Vík ta opice, její dcera. To je tvoje dcera, ne? Ne, tvoje. Tvůj syn? Ne, co máš tvoje? Co mám dělat? To bylo trapný, když se schovat. Milan! Miloš. Já mám ti pivo. Milan! Shut up, bitch! Fuck your boy. Oh. Počkejte. Moje ko. Ty žádný. To nemáš. Komu? Nemám. Co? Ne, já!
Veroniko. Co je? Jdi na prdela. Jo, já jsem byl fakt. My si prohrtili zlo. A mám to. Nemám to o jaku. Takže to. Čekej, Božej. Jo. Ne, Bože. Já mě bude natočit. Na druhou? Pro tebe. Moje matka. Na hlavu si nemusí být uvítat do ruky. Kde to je? Ty máš se vlzy. Já to vidím. Co tak plné?